normální, tohle to už je fakt jako, to je dnes. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať... Ano, hry brzečku, je to extrém, že jsi nejméně oblíbený, to je divný, víš? Ty jsi myslel, že jsi nejneoblíbenější, nejoblíbenější na planetě, asi nejneoblíbenější, takže neoblíbený, ale nejvíc. Víš, jak on každý co nežere ty tvoje atrakce, to jsme dokonce i velice rádi a potěšení, že tomu tak je. Víme, že herci jsou herci, ale Liboros není úplně A1 pěvěcíček hodný. Zdravíme tě Mončo a Meissneros, vy byste mohli vyprávět. Tak, to znamená, skočím pro ně, jsou u Grandusu, pak to půjdeme koupit a pak sem prostě přijedeme. Tím pádem, ale já teď ten vlek opět asi odpojím. Ládiček bohužel nevěděl, kde ten vlek je, takže ho nemohl najít. To znamená, že my řekneme, ať tady vydrží, že tady budeme za, a nevím, do půl hoďky, ať prostě počkaj. To vydrží. Tak, perfekto, já si tam přijde zase odpojím. Protože ať se s tím nevozím. Zbytečně, já si to ještě odpojím ten přívěs. Perfektos. A za chvilku tady sem jedu pro faninku, která vás miluje. Bude mít pro vás všechny možné pochutinky. Já si to dám také stranou. Takže vydržte, mládeži. Počkej, já si jim dám také stranou mlíko, moment. Já mi se zeptal, že on spí na zemi, protože si natáhnu záda, ale on má baráček, jo? Dobrý. Tak, chlapi, budeme tady v cukuletu. To znamená, klidně běžte kam chcete, ale dostanete to jakoby speciálně byt. Tady budu. No, musíte tady čekat. Jak chcete? Jestli tady chcete sedět? Tady. Já zkouknu ještě bordel nějaký nebo jo, něco. Jo. Přijedu se nejdřív, jo? Jdeme to ještě koupit, koupíme nějaký vajnosti, cigaretky a co vám dají to? Flaštičku vy nepijete moc, flaštičku. Ne, to já vůbec ne. Ty vůbec. Víno, jo. Tak třeba budou, třeba dáme double vajnosti nebo uvidíme, ne? No, tak asi. Takhle ti to řeknu. Bez nás nemám. No, přišel včera fanoušek, koupil asi 4 flašky vína, 2 litrovky, všechno vychlastali oni. Já jsem tady ještě byl? Oni vám zde dali. Já vím. Dobře jdi, jo? Čekejte, jo? Jedu. Neboj se, budete ustředění. Hodný, jo, chlapi? Tak, já jdu pro ně. Jo, já to jsem nevěděl. To tady byl ten fanoušek, který teď není kámo to jméno, ale... Tak, hodný, že jste mě neodřeli auto. Tak, bylo sebe, to znamená, pro mě to je jednodušší. Ty jo, ty jedeš. Potom mistře, pak ti ukážeš nějaký stínovaný box. Pak ti ukážeš ty kočce nějaký box, ukážeš jí? Ne. Ale jako, ukážeš jí to, ne, malinko? Musím. Ne, nechceš. Ale přijedu, jo, chlapi, čekejte, jo? Perfektos. Tak, výkosové, jedeme pro Kočandu, uvidíme, jestli bude chtít být v záznamu nebo ne, pokud ne, tak to dáme třeba interně nebo jenom hlasově, každopádně Libor si řekl, a malička tý dostane takzvaně prdíky, pip, pup, pup. Tak a máme tady velice šarmantní Janičku a Mirose, uvidíme tedy, jestli se nám ještě odtajní nebo ne. Může vás udělat pápa, dělají pápa, vidíme. Každopádně mě tady dali a to musím ukázat. To musíme prostě ukázat ti, protože toto je neužitelné z Nutrition Shopu a samozřejmě pro moji 50-kilovou šášovku lidé. Takže to musíme prostě ukázat ti, ať jste říkali, že ne, ale to prostě nejde přes to vlak, pivosové, přes to nejde vlak. Takže sledujte, jo, sleduj to. Miros mě z Nutrition Shopu objednal úplně přesně, co potřebuju. Ty jo, Enočko, Nitrix Pump. Carnifresh 2 tyčinky, tyjo, jak to víte? Tyjo, a pro šášůlku? Ju! Tyjo, co to je, ten obleček? Ne, je to baťužek? Ju! Tak to si pak musí jít na sebe. Děkujeme. Tak to je zelená žába, perfektní, to je jako žába. Kaťata. To je krásný, děkujeme, krásný, já jsem konzervován. Tak já jsem stopping. Jo, je to krásné. Tak, nicméně, možná si to ještě rozmyslíte a ještě třeba teoreticky se nám ukážou tito lidé, fanouškové, kteří sledují pravidelně
Ale můžeme třeba jakoby říct aspoň, když jsi tady byla na posta, to jsi byli spolu? Spolu? Ne, sama. Sama. A byl tady Libor Seček s Mončou. Ano. A Monča vlastně dostala penízky, protože to byla tvoje oblíbenkyně. Ano. Libor Seček dostala teda, koupila si nějakou paštiku, síra nebo nějaký, jo? No, jo, paštiku, jo. Myslím rybičky nebo něco tak. Tak, na co řekl, co? Na co řekl, co? No, že tady to nechce jíst, že nějaký levný paštiky. Tak, a pak to dopadlo, jak? Pak se sebral a šel pryč a ani neřek ahoj, nic, prostě no. Odešel. Ty, to se zvědavě, protože... Já jsem vlastně ukazoval fotos a on říkal, že si tě prý pamatuje, údajně. Jo, no, to on asi jo. Nicméně, já už jsem to přednášel, že vlastně je nejneoblíbenější herec. Nejneoblíbenější. No. Umíro se ne, ty ho bereš jako že show, ne, jakože OK, jasně, ale... Já ho nemám rád. Tak počkej, tak půjdete takhle a jemu to aspoň předneseš, aha. Tak mu to předneseš, no. Se zjede, jestli tě pozná, jo? Tak jo. Jinak teda vrátil se nám teď aktuálně Žabička Lábus. A vy nejvíc máte rádi Ládička, nebo aha. Ty, že jo, Ládička Dýho. Já Ládu, no. Nicméně můžu říct, že ten nákup byl obrovitánský, skoro za dvojčičku. Hap. Ježiš, to jsou malé věci. Skoro za dvojčičku nákup, takže tam jsou vajnosy, ano. Rumíčky, vodkose, ano. Cigaretose. Ano. A případně se tady ještě pak podívám asi večer, kdo vlastně bude takzvaně až do západního Německa. Vzpomínáš si, jak jsem jim prostě řekl z prdele, kdo bude nejvíc až na hlavě, že dostane odměny. A oni se hlásili, no. Že jsou až na hlavě, už to nepochopili. Ne, ten humor, přesně to mám já. Jo. Fakt, já úplně... Musíme tě otajnit. Anebo když takhle aj mluvíš, jo. Co, tak úplně to tam... Jo, to přátě musím otajnit. Ještě možná ukecáme. Tak, a kdo bude až na hlavě? Kdo bude až na hlavě, ten dostane ruma, vodku a cigarety. Kdo bude večer až na hlavě? A, znáš ji? Tak, jdeme. Kdo bude až na hlavě? Ne, kdo bude vlastně takzvaný pokakaný a počuraný až na hlavě? Tak ten dostane právě největší odměnu. Tady pan Beránek se posral. Jsi posraný? Jo, tak dáme odměnu, že posraný? Tak, nicméně, nicméně, oni jsou vlastně takový skrytí fanouškové. Každopádně, kde je Ládiček? Dobrý den. Jsi Lábus, Ládiček, já musím říkat Lábus. Jo. Dobrý den. Každopádně, ty jsi neoblíbenější. Ne. Je to tak, že nejmí oblíbený? Aha, u mě jo, teda. Nejmí. Tak je nebo bože, ne. Ne, to nemusíš. Každý má svýho fan, jakoby herce, že jo? Tebe mají nejradši. Co? Tebe. Tak jo, mě? Tak určitě. Děkuji. A Ladiška. Tam je. Tam je. Tak, jinak to řekla dobrou poznámku, jsme byli v krámě, že vlastně všechno, co jí dostanu, je vlastně díky psychopatovi. Tak to je jasný. Díky to. Psychopatovi. No, to. Nedostane ho. To nedostane. Nicméně já musím vzít kárku, je to fakt hodně. Jdu pro kárku. Co? Jsou Ramba. Už pomoci mohla nějak. Ne, já vezmu, dáme teda Ládi, Dýho, jak to uděláme? Pak baráčku jim to dáme něco? Já to no, přivezu všechno. Dáme, no. Tady Rambo pojede. Já pojedu možná to, proto jdu pro všechno, jo? Tak jo. Ládičku! Máš tady tu kočandu, která tě, jsi její nejoblíbenější herec? Ah, fakra. Tamhle je. Ježiš. Janičko! Dobrý. Budeš si tady? Předáme to tady? Budeš si tady? Jo. Olči, bude tam hlavnost, prosím tě, jedno. Nebude jedno, ani dvě. To bude. Ale tady tři. Tak. Janíčko, Janí, potom já to dám Janíčko a on se bude se asi tady. No. Tak já proto jedu a pak mu to jakoby, jo? Předáš, až mu bude tvoje ruka. To je ta kočenda krásná. Vidíš ji? Krásná. Jo, je to nejnádhernější děvče, co jsem viděl dneska za týden. Okay. Teď se to jmenuje slušně. Halo. Tak hned přijdu, jo? Hned přijdu, jo? Jo. Tak hned přijdu. A ty se udělás. Co chceš, to jako to jo, ale my taky můžeme tady fanouškové tě hodnotit. To zase můžeme my. Já jsem se ve škole. No tak každý má rád svýho, jakoby, ne, někdo má rád třeba, Žabičku někdo má rád, Noříše někdo má rád. Ale to tak je, to je. Ne? No tak to je dobře, že ti to je jedno. Tak někdo má rád tebe, třeba včera přišel fanoušek za tebou. No. A dneska bohužel dneska, dneska to je bez fanouška. A dneska nikdo, no teď to je normální. Ty dneska ještě budeš něco tropit?
Pracovního? Nevolal. Moc se jako, že ne to? Nebo nezdá hodiny. Jo, ale že teď přijde si další nálož. Jo, že teď přijde si nálož, aby jsme nebyli víš, jakože to... Už asi dneska ne, jo. To už nech to úplně. No. Za to budeš za půl hodiny. Tak no, dostaneš taky odměnu. Dobro, tak já jdu pro kárku. Jo. Jsi dobrý borec. Jo. Tak moment, no. No, no tak to vím, že by chtěl třeba pomoct, ale tam bys to měl... Když je práce, budeš dělat třeba týden v kuse, záleží. Tak víš, jak to funguje, ne? Úkolovky. Co? No, ale mě nesmíš už ty prachy takhle dávat do kuchyně, víš? Že to je pak zbytečný, pak tady sedíš. Dobroš, tak co? Vidíte, že... Pojď sem, mistře, pojď takhle ke mně. Jo, mistře, pojď ke mně, mistře, takhle tak pojď, jo. Pojď takhle ke mně, musíme takhle, víš, tak, vlastně jako on to rozhovor a vlastně oni budou jenom slyšet, víš, budeme vidět, budu slyšet. A vidíte, že jenom já a Láďa, co snažej? Jsou dobrý, jo, vždyť jinak by tady dělal Aleš sám, no, to je hrozný. Tam je vana, viděl jsi? Ne. Kdyby jsi chtěla vykoupat. No, ty jsi to říkal do videa, ale já jsem si pěkný tričko. Tak, já teda mám přidat raz, dva, tři vajnosti tobě, raz, dva, tři vajnosti Ládičkovi, cigaretky. Já proto jdu s kárkou a budeme rozdávat, jo? Ano. Tak, jo. A ty jsi to udělal? Mistře? Pane? Je to tam? Davis, Van Damme nebo Norris? Van Damme, anebo Norris? Davis. Počkej. Derek Leshy. Jo, promiň, Bruce Lee. Počkej. Promiň, Bruce Lee, tuk. Bruce Lee je nejvíc. Ne, rychlost. Dosáhl rychlosti střely. Tak, to je vysnáře. A ty jsi udělal. Už jsme nestěli udělat pápa a Monče, která musí do worku, pivo se. Já si dám tady ještě fatál, takže potom ještě něco vymyslím, možná plavání, momentos. Tak, jak říká Šárka Luka. Nicméně sledujte, co herci dostanou za nálož. To je neuvěřitelné. Sleduj to. Takže tady máme dvakrát vodkost, dvakrát rumos. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm krabiček cigaret. Plno vajnosáků, dokonce i červeného a ještě limonádu navrch. Já tam tady ještě hodím plakatose, kdybych chtěl ještě nějaký special, třeba i od herců. Tak. Každopádně, kdyby se říká malička tý... je pohoršen, že vlastně si někdo dovolí ho nemít rád a je nejméně oblíbený. To je, víš, to je zajímavé, takže uvidíme, co vymyslím. Je možné, že bych třeba sejel za plavati, pak se tady vrátil back, jestli ještě teda vydrží. Janíčka s Mirosem, potom bych teda nabral asi noříše. A případně ještě jste otočil i evening, nebo i večerom, jelikož a poněvadž zřejmě to tady bude velice veselé. Každopádně Ládíček se od Liborosečka Mláti nechá. Lábus, budeme mu říkat Lábus, aby jsme měli dvakrát Ládíček, také ne. A jedeme dolus! Dejte mládeži, hele, viděl jsi někdy hezčí kárku, Ládíčku? No, tak už hezčí nemůže být. Hezčí neexistuje. Ne. Tak a od této krásné kočandy a tohoto nezáchylého chlapáka, no, děkuji, ty aktuálně si můžeš vzít... Dvoje cigára. Dvoje, aha, tak dvoje cigára. Děkuji, pojď si vybrat. A kolik vajnosů? Málo. Tři, dáme. A tři vajnosy. O, sakra. Co si o tom myslíš, Ládičku? No, přemýšlím, co budu ještě dělat. My se tak přijde podívat. Jo, musím dát tady Malbora pro tebe. Chceš Malbora? Ale počkej, no, jsi... Jo. Je v podstatě a chceš takový nebo Malbora, co ti víc chutná? No tak jo. Můžeme to... Nejlepší herec dostane Malbora. O, prosím tě, Ládičku, ještě dvě vínečka. Ještě dvě, no. Ještě dvě jsou tvoje. No, musíš. Jej. Musíš. Jo. No musíš. Co si o to myslíš, Ládičku? No, jsi nejoblíbenější herec tady vlastně u Kočandy. No to jo. Víš, že třeba pusínku poslal takhle jakoby... Jo. Já pak odejdu a budeš si mi pak k tobě mohla dát chvilku na kafe. Tak se připrav. Jsi rád? To tady. Dej, mistr, pojď také jdi. Tak, jsi také velice, velice oblíbený? Taky, ten je hodnej. Ten... Jo. To je hodnej. Tak, a ty opět dáme cigaretky a tři vínečka. Taky dvoje, taky, no jasný. Taky dvoje? Dvoje, tak, jo. Mistře,
A taky Malbora tam jsou. Tak jedny ty. Už nejsou, ne? Jsou tam? Ještě mají být červený. Vidíme někde? Aha, tady asi. Tak vlastně, to než, nevidím, Malbora. Hele, tamhle hned naproti tobě, Aleši. Červený víno, Malbora. Červený víno? No. Ty vidíš Malbora? Jo, Malbora. Tak. A ty dostáš dvoje. Malbora! Malbora, máš dvoje? Ty jsi velice, já jsem ti říkal, že jsi velice oblíbený. A hnedka si chlamsní po raz, dva, tři vajnosy. A hned si to odnes do baráčku. Ne, odnes si tady. Odnes si do řekni mi... Ne, no, ne. Dobreč, řekni mi co, proč jsi oblíbený? Nebudu blížet. Proč jsi oblíbený, nebo proč? Tady si zeptej Janičky, no ti to řekne. U mě jsi oblíbený, že mě furt pomáháš, snažíš se jít dopředu, už nejsi v tom stavu, jak jsi byl. A kdy řeknu, tak mi jdeš pomoct. I když neřeknu, tak mi jdeš pomoct. Hládíček samozřejmě, že tady taky pomáhá. A jdeš hrozně dopředu. Jak jsi byl takový, byl jsi na dně. A teď už nejsi na dně. Už jsi prostě dý a jsi někdo, já tě mám rád. A můžeš říct Janička, proč tě má takhle ráda. My už jsme si to řekli, že jo? My jsme si řekli to samé, co jsi řekl teďka ty. Úplně to samé. Vidíš to? Vidíš to? Že, to se ale... Jedu. Vynikající hra. Ano. Něco vymyslíme. Moje mašina. Já to nemůžu říkat nahlas, protože bych řekl, že může, jestli je to libo, dostat můj zkusit barák. No, to ne, no. To je nahlas. Hezky ustrojil. Já vím. Kvůli Janíčku. Mašina. Tak pojď sem, David. Jo, pojď. Ale není moje. Já vím, ale tak... Mašinu. Co, abys si mohl zkusit? Nemůžeš. Zastavit. Jsi mašina rozjetá už? Zajem. Mašina. Tak mašino, vem si tři vajnosáčky. Šup. Já pak, kdyby si ještě nějaký speciální plakát, vzal jsem, můžeme dát ještě nějaký special třeba od herců, nějaký třeba nechat jeden podepsat třeba. Tak jo, tak takhle jo. Pak se domluvím, mě třeba napadlo, jestli tady chvilku ještě se trváte, že bych si odskočil zaplavit, jestli tady zůstanete, abych se pak vrátil. Jestli jo, nebo si ne, to se domluvíme. No jasně, to se domluvíme, jasně. Že bych třeba tady byl za 40 minut, pokud se neutopím, červený, bílé. Vem si tři bílé. Tak ty běž bílé, ne? Ty běž červené? Vždycky jsi byl bílé, ne? Tak počkej, já tě podám. To neuneseš. Jestli jsi byl bílé, ne? To je jedno, ber si bílé, když máš tady bílé věci. A běž si dá do baráčku, my to přijdeme, jo? Tak! Můžete, no, pokecat. Tak, na režii. A toto tady je všechno do placu, sledujte. Máme tady dvakrát rum, dvakrát vodku, další x vajnosů, troje krabička cigaret a celá šestka limonády, je to vlastně jako do placu. Budeme to rozdělovat, nebo to do placu necháme? Do placu? Tak do placu ne. Do placu. A máte vlastně za úkol? Za úkol, než přijedu z Hrádku, aby to bylo prázdné, aby to v Říškách. Žádný problém. Co? Žádný problém. Jo, ty budeš tady dneska taky s námi. To bude dneska bude, dneska bude hrát o pilce. Ale přijedeš a tady nikdo nebude a tím pánem. Jak to? Vy to takhle budete rychle v Říškách? Já jsem to dělal, ty jo. Tak, limonádka samozřejmě asi zapije vodkou, ne? Co dá? Dobře, obrátně. No. Jo? Co budeme teda otvírat? Teď si myslím, že já jsem teď Janíčka otvírám. Co budeme otvírat prvního? Dobrý den. Dáme to do placu, ne? Tak si prostě nějakou obětku budete brát. Mám to jak by každému rozdělit? Rozdělit. To já vím. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ty si šest. 6,60. No, pak budeš to jako nějaký dělat. Co? Rozdělit každý musí. Tak máme každý udělat 10. Je to jedno, že... No ne, takže... Je to rozdělit do placu. Chcete dát do placu, nebo každý má na 10 cigaret? Ne, bych se dohodli, víš, protože... Ty nevím, že tady funguje! To jsou děti tady, víš? Lámu, to jsou děti! Oni pak se o tom budou prát? On to ke mně, vole, nemáš, vole, problém. Všechny pod chlobou! Tak, že bych to rozděl 10, rozděl každému 10. To pravdě. Dáme každému 10, řeknu, co to je v kravice. Takže mi přece bude 10 cigaret, ne, Maruško? Ano. O co nahádáte? Ano. No to jsou, víš, my jste zase trošku děti. Tak ty běží vidět, ty běží vidět, tak. Co teda otevřeme? Rumíček nebo vodečku? Vodku. Tak pojď tak nešpůj. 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 Já mám zle grace, že od... Jak chcete, no. Jak to? Jo. Ať to prosím máme jak rovně. Hele. Dobrý. Tečka. Pojď mi libro zádi. Měl bych tě ještě dvě berličky náhradit, pokud bys měl zájem. Člověk je. Bude zlé. Tady je čus. Spíš spát, máš barát.
Máme nějaký kališky nebo bude z toho? Ne, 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 ne. Jo, v kleci, ne do té kleci. Čem? Ne, to je ono. Saši jedna. Věřte, že saši jedna. Já mám si, jsi vypadal dvě? Tak kdo to bude znátko? Kdo to zapije si sami? Já nejsem kdo. To znamená, že můžeš sama. Jo, já jsem to nepochopil. Ne. Ty nevíš, že rozhodu věcí, že ne? My nemáme žádný ty skleničky nebo panáčky. Hanglar, Hondego. Máme něco? Kdybychom dali každému, ať si to může nalévat, co chce? Dělám to správně? No jasný. Mladí lidé. A co z té vajnosti, jaký doplacu, jo? Teď všechno, no. A doplacu? To znamená, za 40 minut to bude prázdné. Za 40 minut tady... Prosím tě, nedávej to prosím na stůl. Zase to převrhne? Tak počkej, kdo si pije vajno zbílé? Vajno, červené máme vlastně, to jsou, to je pro vás, červené, přímo. Ano. To je pro pana Žabičku máme červené a pro Harušku. Zase, chytou všechno, ty jo. Jsi dobrý fanouškové, ty jo. No. A tady dáme co ještě na druhou stranu, to jsou, víš? To je za dvojku dneska. To minimálně má. Upakoval ty jména. Danglar, Mondego. Kdo to ještě bude pít? Jo, jedno je Jirka, to vás to. Tak když tak rychle vypít, to teče. Jo, nice. Čuk. Tak jo. Já bych chtěl skočit do toho. Do toho skočit. Já jsem si přeskočil, že nervy. Tak jsi měl předat ten dopis. Ty, on si opakoval ty jména. Danglar, Mondego, a teď byl jaký. Tady jsou skleničky. Co ono chce pít teda? Já už to můžu celá rozdít. Kde? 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 Co budeš pít? Já, no já do toho to stačí. Co budete to pít? Tam to bylo Abelhária. Jo, ale ty dva se potkali úplně se rovnou sebe. Kdo bude vodečku? Vodečku, máš něco, jaký kelímek? Kdo ještě si nám vodečku? Tady si to nazveš tím džusem, kdyby jste tím džusem? Že jsem ještě nevěděl. Kdo chceš jim odpůl? Tak uděláme první rozličí a pak já pojedu, víš? Vodku? Ty, tak jdem rádi. Ale nebudu. A dál tam, vodku? No, já určitě. A kdo je Ruma? Ty je Ruma, víš? Ne, nerozdělaný ho. A co si ti rozdělaný? A oni chtěli, abyste si tady cvakli, no, ale jsem cvaklem vodku. Vodku dáme? A tady za mě je finále. Jo, jo. To ano, to je nejvíc. Je. To je nejvíc. To je nejvíc. To je nejvíc. Dobré, dáš tě vodku. Já. Jo. Tohle, jo, tady. Tak si čukneš taky? Pod tou? Pod tato? A jo. To si vypadá cestka. Kde můžeš? Popinky. Jaký papinky? Hopinky říkám. Papinky. Kdo ještě tady ještě volá? Jako holin. Ty byl dřív kaločku, ty máš, ty máš. Ještě, že to já se stejdu, ty vole. Chceš si ryznou vodky? Že tam nejsem, vole, že mám klid. Chceš si ryznou vodky? Jo, dej mu to vyzivo. A já nebude čurý. Vůbec? Je tam nemuška, no. Ládničku, chceš si ryznou vodky? Máš chuť? Děkuji, nechci, ale chtěl jsem se zeptat na jednu věc. No, byl tady jeden pán, no. Takový menší, jako silnější, no. Ano. A zkoukával to tady, tak... To je dobře, to je kontrola, to je domluveno. Jo, tak jsem chtěl vědět, jestli není potřeba ještě něco udělat. Vypadá to krásně, Ládičku. Jo? Chválíme tě. Takže máš chuť si dát krásně. Ne, děkuju. Vůbec nechceš. Vínečko stačí, jo? Já jenom vaňu. Je to jenom tvoje, nikomu nic nedávej. Dobrý. Cigaretky jsou taky jenom tvoje. Jo, děkuju. Jo, hodnej. Dobro. Tak Ládiček nechce. Já vím, tak... Dostal taky dvě krabičky. Taky má. Jo. Ty máš taky. Dobře. Tak se sedni, nechaj to, ať si mu tam sedí, on je zapsal. Nebo jestli si... To je... On je hodný. Máš dvě krabičky, neboj se. Má všechno jako ty stejně. Tak si pojď sednout. Sedni si. No, můžeš sedět na stejném místě, nemusíš se přehazovat. Dobro, takže prostě toto je vaše všechno, mládeži. To jsou fanouškové, co? Co si myslíš, jaké fanouškové? To je pecka, viď? Tak, chcete se podívat tady na to, na kuchyně tady vás? Já vám to ukážu, moje nám stopping. Tak, a vlastně naši milí fanouškové potom budou poprosovat od každého podpis, můžete se podepsat klidně Žabička.
Takhle, můžeme poprosit, já vím, že takové vlezlé, žabičku udělat pro ně. Uděláme pro ně žabičku. To se děte, neslyšeli reálně. Oni to znají z videosáku. Video, jo. Dáme jednu žabičku. Místce. Tak pojď jedna žabička. Jak jsi to vlastně naučil, když chodil na ryby a slyšel žabičku? Je to tak? Tak se víte. A ryby nikdy ne. No jo. To je úplně ono! Poplask! Krásný, krásný. Tak, pak to tady jsou. Teď já jsem vzal, když se ještě pojede do kuchyně. No. Jde Adelko. Adelko, pojď. Chci zpět do kuchyně. Což vlastně vymyslíme od příštího měsíce, jak se to bude dělat. No. Jestli to uděláme stále vaření s Adelkou. Tady ruka se jenom posune do kuchyně. Tak. Jo. A pak vlastně musíme vymyslet příští měsíc, jak to prostě všechno stropíme. Víš? Což vlastně bude vozejícka, takže to si promyslíme. Tak já vám všechno tady ukážu, pojďte se podívat, a já mám stopping. Se pojďte podívat, toto vlastně bude být žabička house. No to je pecka. Má to krásný, takže musíme dát věci. Ty jo, to je fakt, to je bomba. Ale oni všechny ty baráčky jsou. Tak byste se podívat, jako... na Marušku, a teď dala se nám stopping. Všechno jsme viděli, je to krásné, všechno je to krásné. A místo, co nám neseš? Co neseš? Vističku? No, chtěl bych si dát aspoň čínskou policii. Jo. Nemáme tam něco jako rychlého, aby se tam musel s tím trápit? Já nevím. Jo, já myslím, že já ti tak pozoruju, že bys si dal polivku a jestli si nepůjdeš malinko udělat na kuku hajinky, já pak za chvíli přijedu. A mám menší problém. Protáhlo ta vodečka, ty jsi zvyklý. No, povídej. Mám menší problém. No. Čínský policii, tak já nevím, co chce. Rychlost. Ty jsi ale hrozně rychlý. Co? Ne. Ty jsi nejrychlejší. Je rychlý? Je. Mega rychlej. Mega. Jsi mega rychlý. Tak nejsem mega. A co chce? Ale hodně. Káplo. Na mě takové. Káplo. No, to já tady... nejsem mega. To víš do. Brusli to nevíš, víš. No to máš, tak mu tam... A ten dosáhnul rychlosti střely. No víš. To je jedno. A nebo no toto. Já bych mu namazala chleba s ničím a... Rychlosti střely. Hele, ono začíná pršet. Jak toto, jestli pak se půjdete, já nevím kam. Jo, zachvíla pršet. Budete tady ještě chvilku? No, jasný. Tak, já se dám. Já hodím teda ještě, za chvilku přijedu a ty pak pojdeš se mnou? Jo. Ono začíná pršet, tak já nevím, jestli se jako rozprchnete, nebo jak to vymyslete. Co? Trošku začíná kapat, nevím no. Mají být dneska jakoby to cehánky no, vidíš to? Ne, mě to jedno, já jdu plavat, že jo. To bude vodička, ne, v dešti. No, a přijedeš tak já potom pojedu s tebou. Jo, dobře. Tak, já jdem stopinka zhruba za půl hodinky, no, 40 minut. Pokud se neodobím, se to udělá. Krásný, máte čepico, skoupací. Každopádně já jdu, přijedu a můžeme teda typovat, kdo bude až na hlavě. Koho typuješ? To viděl... D. D, no tak tam skoro teď je. Tak, a ty se vydáš. Jemingos, přijedu. Opatrně místě. Tak a první návštěva bude zapsaná tady. Takže pak zapíšeme. Přijedu. Agrobanky. Tak místě, kdyby si náhodou byl takový unavinkový, tak udělej hajinky. Vy si ho hajinu, jo? A to právě můžeme dát Edou. Dostal aspoň polivku a... Dostal polivku a hajinky. Tak já dostal. Jdu a ty se vydáš. Pim. Tak jo, se můžu zjistit fanouškové aj na 5 hvězdiček, prostě pecka. Mám tam kapku? A jsme nám pršínkuje a já si půjdu zaplavat, prostě mám na to obrovskou chuťos. Takže to přeplavu. V dešti. A pak se vrátím back. A Janičku s Mirosem hodím, kam budou chtíti. Myslím si, že D už bude hajinkat a uvidíme možná i Berry. Každopádně... pecka. Jaký jiný herci v uvozovkách, samozřejmě bezdomovci, se takto mají, jako se mají v Bíbejru? Těžko říct. Zvedu na vás. Pum. A začalo nám poměrně najsilně pršet. Na los plavám dost super vynikající, ale jak se tam chytnul list, vidíš to? To je masakrujní, normálně máš chycený list a stěrači. Kdo ale kam půjde? Já si myslím, že žabička, lábus, musíme říkat lábus, ne ládiček, bude
u sebe s Maruškou. Libršíka maličkatý zřejmě asi půjde na jelce, Lotrán jdou k sobě, Berry spát, Ladžík bude u sebe a ty už poletí na jinou planetu. Jo? Iggy to, nevíme, co má ve scénáři, necháme to open, kdo tam ještě, jo a Noříš vlastně dneska má ve scénáři nebýt úplně v totálu až zátra. Zátra má vlastně herecké vystoupení, kdy předvede, jak se hraje opilec. My napravdě jsou dost. Můžeme říct, že pláže zejí prázdnotou, takové to krásné počasí a nikdo a nikde. Trošku se ochladil 21 stupňů, ale opravdu zřejmě tam asi budu sám plavat. To se těšíme. Dnes vám ukážu, abyste věděli, nebo viděli krásný to pohled, dost najsouvní. Uvidíme, možná tady budou nějací píposové. Ano, jo, tam jich je, jo, to jsou zřejmě, ale lidé, kteří vlastně chodí a sedí a dívají se na splávek. Zdravím je. Dám stopinky? Najsouvní, krásné. To se bude plavati. A zase jdu dál. 15 time peoplesové, trošku se nadlábnu a jdeme se podívat do Big Bayru. Hodíme tedy my Janíčku, Mirose a Noříše, trošku jsem musel poklidití. No a uvidíme, jak na tom herci budou. Ping. Tak. A jsme téměř tady, neboli co by dub, to je takový překladatelský oříšek. Nikdo nikde, žádný fans. A můj přívěst tady zůstal. Děkujeme na shledanou, takže my se otočíme, zapřáhneme a jdeme do Big Bayru. Pim. Máme po dešti. Krásný to vzdoušek na udělání hají. Což já nechám ve stádiu open, ale víme o tom, že taková možnost tady je. Nicméně zřejmě ještě evening si dám běhandost na staďáku. Případně se tady podívám. To všechno ještě vymyslíme. A podíváme se samozřejmě, co bude ve scénáři. Jo? Uvidíme tedy, jestli Dešťos herce vyhnal do svých hauzů nebo ne. Každopádně ta nálož od fanoušku fakt byla masakroidní. Jo? Nevím tedy mi kdo, jak si to rozdělí, ale bylo vynikající, že vlastně D a Ládíček to dostali takže na solovku. Protože víme, jak by to asi dopadlo, hlavně tedy mi D, nebo i Ládíček, aby z toho neměl téměř nic, jo? Takže tak to je vynikající. Žádný pazvukos. Rozberlos, mrazilkos nelítá ve vzduchu. Komáři. Takže asi tam, kdo tam seděj. Je ani déšť neví, že ne. Takže to všechno jdeme zjistit. Tak, já dám stopink. Jo? Kdo je? Kde je v kaučku? Tady u sousedů. Jo, jsou v kaučku. Tak, takže jako to. Taky. Melon, kdo jste melouna? Ládiček spí? Ládiček, jo? Nebo nešel nikam, ne? Jo, taky, spinka, haj. Haj. Tak já vlastně dělám všem asi dobrou. Dobrou. Krásně si spínkám, vzdoušek, víš, či takový krásný. Já odpočívám, Aleši. Já jsem si krásně zaplaval a krásně ty lánky si možná lehnu na hočku.
A pak půjdu ještě běhat. No. Lotraníku spíš? Ležíš? Jo, jo, jak to tady vypadá? Ten šel do města, dobrý. Lotraníko? Ale dobrý tady bude? Jo. Bydleníčko dobrý bude, dobrý? Jo. Jak jsem měl povlík, když pak ještě jsem něco lepšího, to jen, co jsem... Vybalil. Co jsem jakoby měl, když jak Maruško pomůžeš mu tady, kdyby něco, dobrý, jo. To máš zatím takhle půjčený vazíček, a všechno tady uděláme. Zabavil jsi? No perfektně, no. Domluvíme se na ten pondělek, když to... Pondělek jasný, to tě tam odvezu. Jestli třeba i Maruška bude s náma chtít, no, to... No já projedu s ním, protože... Pojedeme spolu, ale domluvíme se na tom mastičku, ať nám to tam nějak předepíšou. Ano. Tam je ve středu, doktorka. To tak... je jenom sestra. No tak, no tak pondělí půjdeme ve středu a ve středu řekneme, aby nám to napsal na recept a já to vyzvednu a budeme to dělat, nebo Maruška tě bude převazovat. A my jsme tam jezdili, tady bude bláto, tam půjdeš, to je zbytečný, to zvládneme, ne? Já se stavíme ale v tom pondělí, když půjdeme tam otať. No. Stavíme se v pedy, abych potřeboval území koupit. Jo, Maruška půjde s náma, jo, to vymyslíme. Já jsem se mu tam byl, ne? Když jsi jezdil se mnou, to vím. Ty jsi tam rád vždycky dělal takový srandičky s kočandem a já to vím. Oni všichni spějí? Všichni spějí asi už, ne? Zase jste si taky něco? Máte něco taky, abyste... Já mám svoje, prosím tě ještě nadal. Kdo zase? Že se všechno vemena. Liboros? No. Ne. Přitom to je... Oni ho nemají rádi, Liborosa. Jo. Můžeme to říct velice slušně? Ano. Je to šmejt? Je. Stačí vám to? Nezlob se, ale... Nožejček. Berlička do hlavy. Ne, on to neuvidí. A my to vidí, že to je šmejt. A nejhorší včera, já jsem odešla, byl tady ten fanoušek a víš co, řval na celý kolo, že jsem největší mrtka a chci. Liboros, já ti říkám, oni to lidi už vědí, že to je šmejt. Nesmí chlastat. Je to šmejt, anebo tramory. Prosím tě, máš tady to, viděl jsi ten zámeček? Jo, já ho mám tady. Jo. Jo. Já jsem ho dala dobrý, takže máš, to je tvůj zámeček, máš tam tři klíče. Nemám. Tři tam máš. Jeden tam je. Tři. A ty jsi se jeden vzal. Byli čtyři? A jeden mám dát Adele. Nemusíš. Jeden dám jí. Můžeš tak. Třeba, jo? Jeden si třeba nikam schovej, nebo jestli budeš mít dva u sebe. No, pojď ten zámek, hele. No. Dobrej. A jde to zamknout? Jo. Krásné. A je dám je s čepičkou. Čepičkou. Jo, no. Jeden je dá. Kdyby cokoliv lepší, jak má třeba Maruška, já mám jeden, jo. A dva budeš mít to. Po jeden zámek. No, jinak tady ze zadu to víš, že tady máš tu zástrčku ze zadu. Jakou? Tohle je zástrčka ze zadu. Když tady prostě si zavřeš, jo, tak si to západku teda, nebo jak se to jmenuje. Jo. A tam máš teda, pak ty dám jinak. A to nesvítí večer, říkal jsi. Ne, to už teď bude svítit. Takhle to vypojíš. Z toho to vypojíš, co se nabíjí, takhle to vypojíš, jo, tak, a už to svítí. Aha. Protože když to je zapojený, tak se to nabíjí, to je solární. Když se to vypojíš, tak se to, a taky se to dá vypnout. Počkej, kdo to říkal, že se to dá vypnout? Já jsem taky debil. Jo, tady vpravo se to vypne, taky se to zapne, a pak se to zase dáš tady do té zásuvky, vidíš, a to ti nabíjí solárně, jako to má Maruška. Takže vlastně budeš furt svítit zadarmo. Dobrý. Akorát se pak vždycky někam pak můžeš dát. To ještě musíme vymyslet. Hele. A máš vlastně jakoby dva stupně. Menší, silnější. Přiznejte se! Takhle. Ale musíme vymyslet nějaký nožičky, jak to ještě udělat, víš? Aby to bylo... Ano, někam si to prostě dát. Ano. Já to takhle. Udělám jak. No. Bych chtěl prkínko a dvě takhle. Takže to je to do toho. Já jsem úplně oslepý. Mám se tady pak ještě peče stavit se na kontrolu? Myslíš, že bude dělat nějaký kraviny? Nebo ne. Hele, jsem tady, já to možná. Ty si to snad vyřešíš. No již víme, že tenkrát ten nožejček, ty vole, to je víc. To jsem já nemohu být připravený. On mi vytáhl, aby ty to do krku, anebo do nový. To je sračka, třeba. Hlava mě udává furt. A já jsem mu zachránil vlastně před kriminálem. Já jsem řekl, že nedám na něj žádný. On to měl více s těma nožičkama. To je on seděl, už to má ocezíno. Jednou tam cvak do krku žil. To mě se přiznal. Jo? No, ale to bylo, Aleši, to bylo jedno z toho důvodu, že manželka si tam tykala jinýho chlapa. Tvrdí Liboros.
jak to bylo, nevíme, ale že jo, co fakt to víme, že prej dostal nějaký šestičku nebo kolik dostal, protože to přežil, ale no, hrozný člověk, jakože nebezpečný, no. Hlavně, že už nebo už má tramaly. Světilko máte, všechno máte. Nic. Já už nedám. Tady máš nějakou vodu, jsem ti vzal, jo, máš čistou vodu. My to víme. Maruška ti pak ukáže, tady jsou všude, jsou kastroly, ano. Židličky, ano. Talířky, všechno tam je. Jaký jsem koupil nož. Ježiš, vůbec tady je s tím. Tady ho máš z lodíku za sebou. Kajle. Jo, na krajiní, krásný. Když tady jsou nože a kdyby si něco potřeboval, tak já si můžu podívat. 27 korun. Krásný. Ale 66% sleva. Ty jo, krásný. To mám na to, vaříti. Víš? Vaříti. Na území. Taký, to je univerzál. Tady pak máš nějaký herníčky, to jsi možná podíval, ne? Příbory, příbory. Tady byla původně kuchyň a jedna paní, která vlastně si říkala babča, tady vařila a měla kasičku. Ono pak dopadlo, že kasička nějak tam velice rychle ubilo a vařila velice výhledově, ne? Nic, už je v trapu. Ty jo. A pak tam tu sedu, kdyby tě sral, tak tě dám do hajzlu, vidíš? Tam je napsáno Big Bear. Jo. Kdyby ti to sral, pak ti dám do prdele. Ale kdyby ti to vadilo teda. Tak se mějte. Dobroš. Ahoj. Ty mi něco vlastně, tak ty mě můžeš prozvonit a to by telefon funguje. Protože Marušce, já se nemůžu dovolat. Sejte se tady, buďte tady, jo, to je nejlepší. Jo? Mám z toho radost, je to dobrý, ne? Dobrý. Jo. Dobrý. Pa, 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 pa. Jo, on šel do města. On se nezamyká. Ne, když tady budou, tak se jo, jo. To má taky dobrý, ale podívej. Jo, já jsem viděl jsi to? Má jo, to pěkný. Viděl, no. Dobroš, tak to jsme rádi. Dobroš, tak já uvidím, jestli třeba ještě tam večer hodím oko. Myslím, jestli bude nějakou kravinu. On se jako lábus asi nedá, ne? Nedá, viď? Tam jestli, bo já nevím, jak mu to cvaknu do té vole nohy, to je taky uvaž. To je... Tak, mládeži, já teda pojedu. Beru noříše. Vy jedete taky se mnou? Jani, jedete se mnou? Pojedem. Pojedete, jo? Jo. Tak. Lezete do té auta. Kolik nás tam je? Ten je na vlajek? Tak počkej, my si dáme ještě nějaký, jo, nějaký fotose. Tak, a tady je klídeček, jo, žádný pičoviny, pičoviny. To by ten byl klídeček půl. Co? Nějaký pičoviny, jo, žádný pičoviny. Díveš, tu, když tak se to, ještě se zastavím večer. No, to by bylo. Nejlepší herci odpady zdravou. Dobroš, já dám stopping a za chvilku ještě budeme pokračovat. Ty, já stopping, jak dáváš stopping, nežeš. Ty vlastně pak dneska uděláš ve stovce, vyskočíš z auta, uděláš ty kotrmelce ještě? Jo. A zase uděláš. Co to se? Jo, to se držíš. Jo, to jsou to jsou v plagatose, já si vezmu tam ty plagatose. Rozrazit a teďka. Ty by něco, tak mě prozvoň, jo. Jo. Libros je, vypadá, no, dobrý, dobrý, no, no, no. S těmi gimmicky, jako je v pohodě. Snad tady nic se nebude dělat. Já ho skrotím. Skroť to. Nicméně, když tak případně se stane večer, kdyby ne, tak, tak zítro. Lábus je s Maruškou u sebe. Tady jsou. Máš to tušku, jo? Jo, ty jsou u sebe. A Barry spí, on tranduje v trapu, Ládiček spí a D asi je přičkala na jeho oko. Ten je asi taky ne, v totálu, ne? Ten už byl skoro tady. Tak já jenom takhle ještě v rychlosti se pojďám na Dího, jestli neboxuje. Neboxuje. Ale má to téměř vyhrané. Vyhrál to, taká to už bylo docela. Ano, jedu, já samozřejmě poklostu. Jo, on chrápe, on už byl předtím takový marňoučkej. Dobro, že kdyby něco, tak chceš na telefonu, jo? Kdyby něco, jo, jo. Tak mě jako může prozvonit. Ty jo, to ještě přijest to? Jo. Lábus tohle? Aha. Ty jo, to je masa. To je masa. To je masa. Aspoň budu mít zítra oběd. No, protože on, oni už si jesli minulé nějaký. Paštiky, konzervy, salámy, všechno on řekl, to nežeru. Potom oni dali peníze, dali, nebo ona tady vlastně byla sama Monče nějaký, on se urazil a odešel pryč. Takže nemají rádi, no, tak. On Libros úplně... Ne, Libros, tak on Libros úplně není to nejhodnější to člověk, ne? Víme, ne? Naposled Lábu se bodnul nožem do nohy. Má, pěkný, má to už víc jakoby, s nožem, no, Libroseček. A když se užere, tak je prostě bujnej, no. Dobroš, tak já hodím, jo, všechno víme a ty sleduj plus. Tak, myslím si, že všechno proběhlo na pohodu, ale uvidíme, zda to zůstane na pohodu. Za to na pohodu zůstane, no, tak já si myslím, že snad to. Jo, uvidím, snad ještě hodím oko, každopádně Labus má taky telefon. Kdyby něco mě prozvonil, a velká, vidíme. To nebude nic tropiti.
Každopádně zítra asi dáme třeba tu, už tajím třeba půl desítku. Já bych to viděl na tu půl desítku. Horší budeš třeba stanu v pět ráno, zatřičím si a nebudu mít co dělat, takže ještě třeba půjdu plavat, běhat a vyběhnu Sněžku a pak až trap pojedeme. Sněžku, že bych si možná vyběh. Sněžku, to je co říkal. To je takový tady kopec, 100 kiláků odsaď. Jo, vyběhnu. Že bych si vyběh ještě Sněžku, v rychlosti. Dobroš, já teda ještě z kontaktu asi Monču, ona říká, že něco upečím, něco přivezla a uvidíme, jakou srandu třeba vymyslíme. Možná, že bychom i na Děnku, Latexovou Lady, zapojili. Že bychom zapojili obě? Tyjo. Ty i Mariušku myslíš, nebo kouš, ne? No. A Jituška, že nepřišla! No nevím, proč nepřišla Jituška. To je tak, že si na něčím domluvíš, tak to nikdy nechápne. No, to mohlo být, víš? Co ty tam bylo takového klastosu, všeho cigare, všeho tam bylo. A ona tam není. Ale ona to nemohla vědět. Ale já jsem říkal, že přijel fanouškové. Já jsem... Já vím, že jsi... No. Nebo jsi mě to říkal. Kilo, zálu, přijď, bude tady sranda. Ona říkala, že přijde o půl druhý. A už jsou skoro čtyři a... A nic. Tak ona musela na poštu, potom musí na pracák, potom má nějaké pohovory pracovní, pak má ještě nějaké jednání v bance a pak myslím si, že ještě si bere půjčku na úvěr na auto, nový BMW, má to hodně. Jituška? No. Ty neznáš. Ty historie, že furt někam musí spěchat jako na poštu. Já nemůžu, já nemám čas. Já a zatím hrozný vedro, já nemůžu. A on hrozný čas. Jo. Prosím, mě to nezajímá. A pak se ti musím obejít ty svoje rajony, nebo ty, jak má. Kačenky. Kačenky a na fáračku myslím taky. Dobro, takže se loučíme, zatím to necháme starý open, kdyby náhodou, kdyby ne, tak budeme pokračovat asi zítra. Jo. Takže tam ještě oko. Takže necháme tady open. Ale já si myslím, že to oko tam asi dneska budeš muset hodit, protože... I když se mi nelíbilo. Jo, že tam něco budu dropit. Uvidíme. Uvidíme, co na to řekne moje malá žebička šášuka kvakva. Že táta opět jde do trampu. A ty se jdu dolaz. Tak, pivo se vedeme dom a necháme to ve stádiu open. My jsme zavtr má pršeti, takže uvidíme, zřejmě se budou točit jenom interi éry. A ty se jdu dolaz. Šášuka spěká, takže dárečky dostane posléze. Nicméně ještě jednou musím ukázat ti vynikající nitrox pump. PCAčka, ty už jsem dlouho neměl, PCAčka. Benchen aminoacid, ochrana svalové hmoty, v dietě nejlépe a já teď jsem v dietě. A dvakrát Carnifresh. A tečínko se nařádá. Můžu říct, že tečínky jim RNA, protože nestíhám, takže jim tečínky, proteiny, nějaký tvaros, jogurtos, vejce a tak, Kubovi neprší, 6 hodin, já jsem udělal chrapos asi na hoďku. No. No čau, jak tam vypadáš, jenom v pohodě? Jo. Jo, jaký tam ještě je? Ještě chlastají. A kde se děje, když prší? Venku se děje. Když tady prší, ty jo, u nás? U nás neprší? No. Tady taky, no, ale se děje venku. Jo. Dobrý, tak jo, hele, kdyby něco dělali, tak mě prozvoň, jo? Dobrý. Jo, tak pať, čau. Aha. Čau. Tak. Dobro, už tak tam... Nepojedu, nechám to dostat open, prostě, že tam sedí v dešti. No, ale nic tam nedělají, takže OK. Doufám, že tak vydrží. Oni budou sedět a budou... mokří jak vodníci, což je minimálně zvláštní. Dobro, že buď to chlouz, nebo dál se uvidíme. Dokapává. Tak uvidíme, jestli si půjdu ještě zaběhat, nebo ne. Takže paní jdu teď za okami. A krásný to vzdoušek.
provoz, anebo půjdu do psychopatické stroje si dát rozpětlost. Tak, dáme si kolik, dáme si třeba 4. Vlastně budeš před a po, že 4, můžeme dát před, 4 po, záleží jaký bude trnaus ještě a tak. A mám kávek a hrníček od Dana. Necháme to úplně a děkujeme. Tak, a já už tam nejedu, budu s holkama, holky mi stejně to nepustí, máme nové botičky, máme klobouk. Obrovské díky, ještě tady máme batůžek. Teď batůžek. Jsme dostali. Tak, a máme tady ještě a věcičky, ale ty musí Sašenka ještě do nich malinko dorůst, ať má teda 51 kilo. Tohle to máme. Tohle to máme, a je to krásný, i krásný barevné. Pěkný barevný. Krásné. A tady máme ještě něco na zub. Na zub. Můžeme wow. To... Wow, a to má ráda. Wow. Co to je? Tak otevřeme mu dna. Můžu si dát. Ne? Mňam, mňam. Jo, mňam, mňam. Jo. Je. Wow. Venku teda prší, prší, takže... Asi pak možná... Chceš to rozdělat, Fráško? Chceš to rozdělat? Nepustí už nikam, ani do studoly. Ty jdeš krásná. Tak. Mňam, a zkusíme mňami? Mňami? Chceš? A mohla by nám třeba říct nové slovo u mě. Nos, uši, uši. A jablíčko, ale to umí anglicky. Řekne ty jablíčko a ona vám řekne apple. Apple. Tak zkusíme, jestli si dá. Takže apple asi... Jablíčko, Saško. Aha, jablíčko? No to já už vstala, ona ještě spala. Jablíčko? Jablíčko? Řekni jablíčko. No, že nechci to... Řekni jablíčko. Tady jablíčko, dívej. Je. Jablíčko, řekni. Řekni jablíčko. Tam jablíčko? Mamba? Jo, bambán, tam je a bambán. Tohle? To je co? Správně, to je co, to nevím. Co to je toto? To je jablíčko. Apple? Co to je? A tam je dole pejsek? Kdo je tam dole? Ukaž pejska. Co je tady dole? Co to je dole? A co to je? Pejsek? Pejsek? A jak dělá pejsek? Co <Tohle? laughs> Šlápočka mě je taká. No, kde dělá pejsek? Apple. Řekni Apple. Taky dáš trošku ty? Jo? Ne, nechce říct. Tak, já si jde holkám. Mějte se krásně. Dobrý večer, dobrý. A papa. Pa, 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 pa. A máme tady ještě závěrečné information. Ano, ročníku správně. Herci dadinkují, což mě i vzkazuje Liborsiček a malička Týnak, tam je klídeček. Byla tam security, která chválila úklidos a dělala si takzvaný joik z bazénosu, že se přijdou podívat, až se tam budou koupat kočandy nahé. Zřejmě mysleli asi Marušku. Nicméně toto je zřejmě úplné všeho, pokud se nic nestropí. Zítra naberu noříše 9.30 a pojedeme všechno zjišťovat. Tak, no a zřejmě tady mi přijde i Monča polévková, peče buchtičku, bude tam asi jegi a na závěr opět tady mi vám ukážu pouhý prázdný baráček, protože Maja se schoval za lísteček, který upadl z tohoto stromu, což je strom takzvaný, podíváme se přesně, ano, co to může být? Je to takzvaný strom listnáč, který vlastně je jediný druh na planetě. No a za tím lístkem je schovaný Vítek dom. Komenc.